Ahoj, tentokrát bych chtěl pokořit Mars za pomoci z korporace Foblok, která mi dává do začátku sice málo peněz, jenom 23, ale dá mi i 10 titánia a zvyšuje jeho cenu, takže hodnota nebude 3 za titánium, ale 4. Jinak zase tady mám označený věci, které moje nejsou, abych nemusel označovat ty, které moje jsou a nezapomínal na to, takže takový obrácený označování. A do začátku jsem si z 10 projektů vybral tyhle ty 4. A je to obří vesmírné zrcadlo, který mi zvyšuje produkci energie o 3. Potom je tady využití přírodního tepla. To zbavím se 5 tepel a dostanu 4 stromy nebo rostliny. A stojí to jenom jeden kredit, takže jsem si to vzal. Kdybych náhodou měl hodně tepla, tak že by se to vyplatilo. Potom tady mám termální energii, zase zvyšuje produkci energie o 2. Docela levný, když tady za stejnou cenu nebo o něco levnější, protože tohle musím ještě za 3 kredity koupit. Je jenom jedna energie. A tady mám speciální věc, kterou rozhodně chci, ale vyžaduje 3 vědy. Je drahá, ale za každou akci si můžu dobrat do ruky 2 karty, takže to je opravdu super. Sníží mi to sice produkci energie o 1, ale to vůbec nevadí. Takže potřebuji rychle sehnat co nejrychlejší 3 symboly vědy. No a to jsou teda 4 karty, takže to musím zaplatit 12. No. Teď je otázka, jestli zase na začátku můžu vůbec něco dělat. Určitě ne. Kolik mám? Mám 11. To mám akorát tady na to, tak to je dobrý. Tohle je 17. Na to bych teoreticky taky měl, protože mám titánium. A to je lepší, takže já si asi vyřeším tohle. Ještě to mám dražší, takže já tady mám vlastně 40. 40 kreditů mám tady v tom titániu. No, takže já zaplatím. Já sice na tom trošku asi prodělám, ale to nevadí. Já si to tady rozměním. To máme 4, 8, 16, jsou 4. A že bych to doplatil penězma? Asi jo. Takže 4 titánia zaplatím. To máme 5, 6 si vrátím. A korunu. Takže to mám zaplacený. A zvýším si produkci energie o 3. Hned v prvním kole, tak se mi to líbí. No a teďka ještě bych teoreticky mohl zařídit tohleto za 11, já nemám korunu. To jsem měl asi obětovat to titánium. No, jedno titánium je za 4. Já jsem to nechtěl přeplatit, protože by mi to nevrátili penězma. Tak jsem zaplatil radši korunu. Tak nevím, jestli to radši nemám zaplatit. Já to asi obětuju. Tady už nic za titánium nemám. Tak dobře, takže já si to tady nechám a zaplatím jedno to titánium, což je vlastně takhle. No. Takže jsem zaplatil 5 titání. To je 5x4. To je 20, jsem zaplatil místo 17. Ale díky tomu teďka mám 11 kreditů, takže můžu použít tohle. A to mi zvýší ještě o 2. Produkce hned v první generaci. To se u mě jen tak nevidí. No a tady na to už můžu zatím zapomenout. Takže můžu jít na produkci. To máme 14 a to je všechno. Ale tady mám 5 energie. Tak posuneme generaci. Vyberu si nový projekty ze 4. Nájemní lupiči. To můžu jenom krást cizím hráčům, který tady nejsou. Ale zase na druhou stranu stojí to 1 plus 3 za koupení, to je 4, takže se mi to nevyplatí. Kdybych sebral ty ocele, tak bych získal 4, takže bych jenom peníze transformoval na ocel. Takže to nevím k ničemu. Sponzoři. Zvýší příjem o 2. Ale je to na začátku. To znamená 6, 7, 8, 9 bych zaplatil. A pak by mi to vydělávalo 2, to je 2, 4, 6, 8, 10. A tady odsaď už by mi to začalo vydělávat. Takže asi jo.
Normálně bych to nechtěla, když je to takhle na začátku, jak jo. Terraformace Ganymedu. To mi dává terraformační rating o jedna za každý svůj symbol Jupiter. No to většinou vůbec nemám. Na kor na začátku. Dovoz dusíku. Zvýším terraformaci o jedna. Održím 4 rostliny, to je dobrý. Položím 3 jednotky mikrobů někam jinam a 2 jednotky zvířat někam jinam. Jenže je to hrozně drahý a vůbec ty mikroby a zvířata nepotřebuju. Takže to asi vůbec nechci. Jediné, co by mě zajímalo, jsou ty rostliny a to je o ničem. No. Takže to jenom jednu kartu si kupuju za 3. Rovnou ji použiju za 6. Takže si 4 vrátím. A zvýším si produkci peněz o 2. Tak. No a to je bohužel všechno. To je smutný, protože musím mít produkce, to je zase 14. 3, 4. Tohle se změní na teplo, tohle si dostanu novou energii. A je tady další generace, takže zase 4 projekty. Teď jsem si vzal nějak moc. Tak. Palivové agregáty. Snižte svůj příjem o 1 a zvyšte energii o 1. A stojí to jenom 1. Možná. Křemíkový asteroid. Tohle vypadá zajímavě. Zvýším teplotu, dostanu 2 titánia a někomu seberu 3 rostliny, což mě nezajímá. A za 14, takže to chci. To chci, tohle asi teda taky chci. A archebakterie. Teplota musí být maximálně minus 18, to je tady. Tam se dostanu snad brzo. A začne mi to produkovat rostliny. No ale zase úplně tak brzo se tam nedostanu. A poslední věc je rekuperace tepla. To mi sníží produkci tepla od vás, zvýší jednu energii. Jo. To je nějaký nevýhodný. To nechci. Navíc teplo ani nemám, produkci tepla. A tady ty rostliny. Abych ty rostliny potřeboval zvyšovat. Jenže nemám tu teplotu. A tu teplotu zatím tady nevypadá, že bych se k ní nějak rychle dostal. No, že bych si to vzal do budoucna. Asi tomu do budoucna. Ježiš, jsem si vzal 3 karty, jo. No tak to nevím. Ono, 3 kredity jsou 3 kredity. No, dobře. No, tady nic na to zvyšování tepla nemám, sakraš. No jo, já si to vemu. Minule jsem měl docela málo karet potom ke konci. Takže abych, tak za těch 9, no, takže asi nic, na nic nemám. Pravděpodobně. Takže. Tohle rozhodně můžu použít, ale nejdřív se podívám, tady to nemůžu, si dám na konec. A tohle to za 14, kolik mám? 2, 4, 6, 8, 10. Ale můžu titániem, takže na to bych měl. Takže já to asi udělám. Ale to mi nezvyšuje žádnou produkci. Takže na to zatím kašlu a tohle mi zvyšuje produkci za 1. Takže to rozhodně udělám. Sníží mi to peníze sice. A zvýší mi to energii o 1. Mně tak napadá, jestli jsem si přičet minule ty 2 koruny. Tady mám takový dojem, že nevím. Jsem zvyklý, že nemám žádný peníze, žádnou produkci peněz nikdy. No a teďka bych mohl ještě udělat ten křemíkový asteroid. A k čemu mi to pomůže teď konkrétně? Konkrétně mi to nepomůže. No pomůže mi to, že mi to zvýší rating. No dobře, no. No tak jo, já nebudu na nic čekat. Zkusím, jestli na to budu mít vůbec 14. To máme 5x4 je 20. To nechci. To je moc. Tak já utratím 12. Jsou 3. Takže 2 mi ještě zbydou. 2 titánia. 12 a doplatím to penězma. 13, 14. Tak.
Zvýší se teplota, takže i rating a i příjem. Dostanu dvě titánia. A to je všechno. No a dál už, dál bych mohl ještě vyřešit tohle, to, že bych, to můžu kdykoliv transformovat teplo na ty rostliny. Takže to si nechám jako, jako takovou nouzovku, až podle toho, co budu potřebovat. Když budu potřebovat teplo, tak to nepoužiju. Když budu potřebovat rostliny, jakože budu, tak to použiju. No, tak to by bylo tohle, kolik máme, 2, 4, 6, 7 korun, za to nekoupím žádný projekt, nic, nic. Takže produkce je 15 plus 1, takže 16. Mám dojem, že minule jsem si to nevzal, takže jsem se okradl o 2 kredity. A pro teplo se tady akumuluje a 6 energie. Tak, posouvám generaci a jdu zase na další projekty. Máme 3, ještě jeden. Ředitelův oblíbený projekt. Položte jednu jednotku zdroje na kartu, kde už nějaká jedna jednotka zdroje leží. Aha, takže až tady budou nějaký karty, třeba ty moje oblíbené mikroby, tak si budu moct tady zaplatit a dostanu je tam. Jenže nic tady nemám, stojí to sice korunu, respektive 4 dohromady, no, nic nebude. Energie vln, na plánu musí být minimálně 3 destičky oceánu, když to jsou produkci energie o 1. To je nějaký moc složitý. 3 oceány. Želvušky, položte sem jednu jednotku mikrobů. 4 jednotky, za 4 jednotky mikrobů mám body, body nechci. Národní park Eos Chasma. Teplota musí být minimálně minus 12, to je v prostředku. Položte sem jednu jednotku zvířat. Obdržíte 3 jednotky, cože? Položte sem jednu jednotku zvířat na libu... Ne sem, položte jednu jednotku zvířat na libovolnou kartu. To nechci. Kde je lze přechovávat? Obdržíte 3 jednotky rostlin. Zvýšte svůj příjem o 2. To je sice hezký, ale tady z toho nevím, jestli tu jednu jednotku zvířat tam musím položit, protože já nemám kam, ani nebudu mít. Se zvířatama nic nedělám. Tak jestli to potom platí, i když je nikam nepoložím. Kde je lze přechovávat? Tak to nevím. Tak když nevím, a navíc je to až tady v prostředku, takže to nechci. Takže já nechci nic, no tak to není moc dobrý. Tak co já budu dělat? No já můžu zvýšit teplotu. Tady mám 10, takže za 8 zvyšuju teplotu. Teda formace jde nahoru. No a tady nemůžu nic, že jo. Tohle nechci, ani nemůžu, tady mám 18 stupňů. A tohle chci, ale nemám vesmíry. Musím karty s vesmírama vykládat. Ale mám tady peníze, takže já můžu udělat nějaký projekt. A to udělám. A udělám projekt asi zavodnění. Zavodňování, že by? Jo. Ten stojí 18. Takže 15, 16, 17, 18. Vemu oceán. Šoupnu sem, kde dostanu 2 karty. A za umístění oceánu mám vyšší rating a 2 karty mi dávají co? Voda z Evropy. Za 12 kreditů umístíte destičku oceánu. To je akce. Teďka stojí 18. A můžu platit titanem. To se mi normálně líbí, ale stojí to 25. A potom ještě budu platit 12, ale i titanem. Každopádně si to nemusím kupovat, protože jsem to dostal tam jako odměnu. A velký asteroid, a to jsem měl i minulé. Ten chci taky. Dobře, takže oboje chci, oboje je drahý a na oboje nemám. Takže zatím nic.
Ale docela se to vyplatilo, že jsem si to nemusel, protože tyhle dvě karty bych si teďka kupoval stejně. Tyhle dva projekty. No, takže já můžu jít na produkci. To znamená, že já mám 17, 18. Nic, nic, nic. 6. Tohle to jde do tepla. A nic. Tak další generace. 4 projekty. A máme tady hledání života. Vesmír to chci, stojí to 3, ať to dělá, co to chtěla. Maximálně 6% kyslíku, to je jasný, já mám 0. A co to dělá teda? Vypadá to, že mě nezajímá, co to dělá. Za 1 euro, respektive kredit, otočte a odhoďte horní kartu z balíčku. Je-li kategorie mikroby, položte sem jednu jednotku zdroje věda. Jasně, za to dostávám potom body. Takže to mě vůbec nezajímá, ale kvůli té vědě to chci. Výcvikový tábor kolonistů. Obsah kyslíku musí být maximálně 5, jasně. To dává body jenom. Vůbec nechci. Univerzita. Zahrajete-li kartu kategorie věda, včetně této, můžete odhodit kartu z ruky a dobrat si jinou. To je taky zajímavá věc. A hlavně je to věda, už to chci jenom kvůli té vědě. Orbitální stanice. Zahrajete-li kartu z kategorie vesmíru, máte slevu dva kredity. No, to ani asi. No, jako. Asi to nechci. Uvidím, jak moc budu hrát karty z kategorie vesmír, ale tentokrát to nechci. Takže tyhle ty dvě si kupuju. To je za 6, 5, 6. A teď to začne být zajímavý, protože já potřebuji ty vesmíry. Tedy žádná produkce není. Tam to mě zatím nezajímá. Takže zahrajete-li kartu z kategorie věda, včetně této. Takže tuhle musím jako první, protože pak budu hrát tohle a za to dostanu zase tenhle ten efekt. Takže já potřebuji zaplatit 8. 8, 2 si vrátím. Tak. A já jsem to zahrál, takže můžu zahodit jednu kartu z ruky a dobrat si jinou. Je tady něco, co nechci. Co bych si vyměnil? No, tady jsou ty oceány. To je sice, jako ono je to super, že za 12, no, to je zase dobrý, no. Že na to v životě neušetřím, už když jsem startoval s tak málo peněz, mám. Ale na druhou stranu zase jde použít titanium, takže to je zase naopak dobrý. Takže jo, dobrý, to nebudu zázvat rozhodně. No, já zahodím tady ty. Tady to produkce jedna, než se dostanu tamhle na teplotu 18. Moment. Maximálně 18, minus 18. Takže je to vlastně můžu použít teďka. No, takže já nechci zahodit nic. No, co já budu dělat, když nic nechci zahodit? Tam musím. Můžete odhodit kartu z ruky a dobrat si jinou. No, teď je otázka, jestli můžu zahodit. Asi jo. Buď se rozhodnu, že nebudu dělat nic, anebo musím zahodit a pak si musím vzít jednu. Nemůžu to udělat, že si jenom vemu jednu. No, takže já nic dělat nebudu, no. Nebudu zázovat teda. A tu druhou věc, tady máme toto. Teoreticky to nemusím teďka vykládat, to chci kvůli té vědě. Spíš bych chtěl tady to teda, když jsem zjistil, že to vlastně můžu. Je to trochu zmatečný. Maximálně minus 18. Maximálně minus 18. Jsem myslel, že minimálně musí být. No, dobrý. Takže za 6. To máme za 3. Za 6. A pěstuju archebakterie. Takže produkuju rostliny. No, teoreticky teď bych ještě mohl vyložit tohle.
No. Asi potom můžu zaplatit. Otočte horní kartu z balíčku. To mě vůbec nezajímá, protože ono to hledá mikroby. A když je to najde, tak sem dám jednotku kvůli bodům. Čili vůbec to je jenom kvůli té vědě. A když je to jenom kvůli vědě, tak já to asi vyložím. Ne, to se zbytečně okradu o 3 kredity, které mi pak můžou chybět. Já to vyložím, až když to opravdu budu potřebovat. Protože tady na to potřebuju 3 vědy, a to bych měl jenom 2 a k ničemu by mi to zatím nebylo. Takže až budu mít ještě jednu, tak ji vyložím rovnou na jednu. No. To by bylo tohle. Já se tady zatím zaplatím 5, 6, 7, 8, zvýším teplotu. To znamená terraformace nahoru. Dostanu produkci tepla. A můžu jít na produkci peněz. To máme 18, 19. Já to vemu takhle za 20. Jednou vrátím. Nic, nic, jedna. Jedna rostlina. 6 energie a jedno teplo. Tak další generace. Zase 4 projekty. A máme tady adaptovaný lišejník, ten znám. Ten asi chci. Zvyšuje rostliny o 1, sice za 10, respektive za 12. To je dost drahý. Ale no, zařídí mi to výsadbu jednoho lesa. Nechám si to tady v zásobě. Uvidíme. Bezpečnostní flotila. Za jednu jednotku titanu jsem položil jednu jednotku stíhačky. To jsou body. Povrchový rezervoár. Umístěte destičku oceánu. To chci. To je za 14. Ušetřím 4, než když bych dělal standardní projekt. A síť obchodních kontaktů. Prohlédněte si horní kartu z balíčku, kupte si ji do ruky za 3 nebo ji odhoďte. Snižte svůj příjem o 1. Tak to jsou takový komplikovaný karty, sakra. Jako ona to moc velká výhoda není, ale přesto to aspoň asi nemusím koupit, že jo? Takže pokud je blbá, tak mě to nic nestojí. Takže já to asi chci. No, tak tyhle ty 3 si vemu. A nic tady není vesmírnýho, sakra. Teda vědeckýho. Takže to máme za 9. No. A co já teďka můžu dělat? Tohle jsem říkal, že nechci. Co tady ty produkce? Mám tady nějaký produkce, abych něco nezameškal. Tady žádný produkce tady mám. Takže toho lišeníka tady vyložím za 9. Ten mi tady rozroste trošku rostliny. Potom tady mám tady tu akci, že bych mohl udělat, to by se mi taky udělal za 4. Dobře, tak já když už jsem to tady, když už jsem si to koupil, tak to použiju. Takže za 4. A hned to můžu použít. Takže já to použiju. Prohlédněte si horní kartu z balíčku a buď si ji kupte nebo zahoďte. Takže koncese na těžbu. Umístěte tuto destičku terénu na pole poskytující bonus nebo bonus oceli nebo titanu. A zvyšte produkci zdroje o 1. Titan bych si chtěl zvýšit. Ten mám za 4. Ten je hrozně výhodný teďka. Ale stojí to 9 plus 3, to je 12. Ale za 4 kola se mi to vrátí, takže to chci v té produkci titanu. Počkat. Jo, jasně. Takže já na to ale nemám, takže to můžu chtít jak chci. Já si to ani nemůžu koupit. Ne. No tak nic, no. Tak to jsem tu akci dělat nemusel, no, kdybych si všiml, že jsem úplně na mizině.
Za titánium. Já nemám produkci titánia vůbec, proto se mi tam nemnoží. No, tak já můžu jít dál akorát. Produkce 18, 19 furt. Dvě rostliny, to už je lepší. Teplo zase se tady kumuluje. To je 6 energie a jedno teplo ještě. Tak jdu do další generace. A už jsem v polovině. Tak, 4 projekty. Nitrofilní mech. Na plánu musí být aspoň 3 destičky oceánu. Odeďte 2 jednotky rostlin. A zvyšte si produkci o 2. To se mi líbí. To chci. Musím stavět oceány teďka, ale. Plantáž. Musíte mít minimálně 2 symboly věda. To mám tady, můžu ještě vyložit jeden. Umístěte destičku zeleně. Za 15. Normálně stojí 23, tak to chci taky. Těžba na asteroidu. Zvyšte svou produkci titanu o 2. Za 30 to nechci teda. To by se mi snad ani nevrátilo. Nebudu to teď počítat. Úspora energie. Zvyšte svou produkci energie za každé jedno město na herním plánu. To by bylo o 2. Nechci. Takže mi zbyly tyhle 2 věci, takže to koupím za 6. Tak tohle nemůžu, protože potřebuju ty oceány. Plantáž můžu teoreticky. Já na to nemůžu, protože nemám. Já mám 13, já nemám 15 kreditů. Ale můžu udělat tohle z toho, abych se rozšoup s těma oceánama za 11. Podpovrchový rezervoár. Umístěte destičku oceánu prostě. Takže já umístím a umístím jí. Samozřejmě, no úplně samozřejmě ne, ale zase na kartu, abych dostal. Zvýším si terraformaci a dostanu jeden projekt a to je chráněný habitat. Soupeři nemohou způsobit odhození rostlin, mikrobů a tak dále. Žádný soupeře nemám. Takže to mi nepomohlo. Už mám jenom tady 2 koruny, jenom jinak titánia, takže to je stejná situace, nic tady nemůžu dělat. Ani kartu si nemůžu koupit, kterou bych tady použil, protože ta stojí 3, já mám 2. Mohl bych sice převíst, jak to bylo tady s tím převedením. Jo, to je na rostliny, to není na peníze. No tak já jdu aspoň tady zatopit na planetě 5, 6, 7, 8. Tak zase zvýším teplo. No a to je asi všechno. Takže produkce 21. Nic, nic. 3. Ne, 2. Raz, 2. Energie jde na teplo. 6 nový energie. A jedno teplo. A další generace. Takže to jsou další 4 projekty. Už bych se měl pomalu ale rozjíždět. Protože už se blížím ke konci. Ale respektive jsem za polovinou. Zemědělství v tundře. Teplota bude, musí být minimálně minus 6. No to je daleko. Až tady. Takže to nehrozí. A že to vůbec ani nechci řešit. Stejně by mi to dávalo produkci jedné rostliny, to už je pozdě. Nebo by bylo pozdě už potom. Izolace. Snižte libovolné produkci. Jo, tohle je to transformace toho tepla na peníze. To nechci. Zase žádná věda. Já potřebuji tu vědu, sakra. Abych si mohl jít za ty 2 karty. To už bych měl o tolik víc projektů. Ta další věda nepřijde. No. Dovoz upravených skleníkových plynů zvýší produkci tepla o 2, to docela chci. A aglomerace, snižte svou produkci energie o 1, to bych mohl.
Zjistěte svůj příjem od 2 a umístěte destičku města tak, aby seděla s dalšími dvěma destičkami. Ta nechci. Takže mi zbyde tady to 1 za 3. Tenhle ten jeden projekt. A já ho hned použiju za 9. A zvýším si produkci. Jo, to je červená karta tady pryč. Zvýším si produkci tepla o 2. Tak a co mám tady? Kolik mám? 11 peněz. Já potřebuji ten oceán a nutně, takže já jdu zavodňovat. Já jdu zavodňovat, no jo, no. Já nejdu zavodňovat, protože to stojí 18. Tak to jsem... Tak to nejdu dělat. Nic. Voda se udoupí, no. Tohle, vsadím se, že tohle vůbec nepoužiju, tady to. I když ke konci bych to použít mohl. Já potřebuji tu produkci titanu. No, nitrofilní mech. Třeba ten jeden oceán, na to nemám peníze, sakra. Co tady ta plantáž? 15, na to taky nemám. I kdybych vyložil tu vědu jednu. Mám 3 koruny, mám. Ale to bych musel zahodit nějakou kartu, kdybych tohle použil. Ne, nemusel, to je tohle vlastně. Nemám dobrý, takže já použiju. Teď už si konečně na to mám, takže já to použiju. Podívám se na jednu kartu. Můžu zahodit nebo koupit. Obchodní čtvrť. Snižte produkci energie o 1, zvyšte příjem o 4. To je dobrý. Umístěte tuto destičku terénu. Jeden vítězný bod za každou sousední, jasně. To mi dá prachy. Stojí to 16. Ale vrátí se to za... No, jako vrátí, no, vrátí, no. Tak já to asi chci, no. Jenže ono, než se to vrátí, tak já zase nebudu moc stavět to, co potřebuju. Ne, nic nebude. Tak, takže já nemůžu, no ještě mám 11, nemůžu nic, tohle nemůžu. Tohle můžu a je mi na nic. Teplo můžu změnit na rostliny. Kdybych postavil, vysadil les, čemu by mi to bylo? Co bych mohl získat? Tamhle bych mohl získat kartu. To bych mohl udělat, no. Ten les, kdybych tady vystavil, to bych na to ale stejně nebudu mít. To bych musel, to potřebuje 2 vědy, že jo? Já mám 1, tak musel nejdřív tuhle. Takže nic. Takže já jdu tady ohřát planetu jenom. Takhle, zvýší mi to produkci tepla. No to je asi všechno. Dobře, takže já jdu, můžu produkovat peníze. To je 21, 22. Nic, nic, 2. Dvě rostliny, 6 energie a 4 tepla tentokrát. A další generace. Už to zase vidím bledě. S kyslíkem jsem ještě nehnul ani. No. Co to? Co to je? Nějaká prázdná karta. S kyslíkem jsem ještě nehnul vůbec. Podplacená komise, dá mi to terraformaci 2, nechci. Standardní technologie za provedení projektu, mám slevu 3. Ne slevu, obdržím 3 kredity. No, asi ne. To bych, ono by se to potom zaplatilo po těch 3 projektech, ale ne, nic nebude. Otevřené město. Obsah kyslíku minimálně 12, no tak vůbec, nemusím číst dál. Černý odběr, snižte produkci energie hráče a zvyšte svoji. To bych mohl, to je docela levný. Takže to si koupím za 3. Napíchnu si energii. Tak, a teďka jsem chtěl ten oceán.
Na to potřebuju dvě vědy, takže na to musím vyložit tady to za 3. 5, 8, 10, tak. Můžu si to dát sem a to znamená, jo, to dělá tady ty blbosti, které já vůbec používat nechci, tohle už jsem mohl odhodit. A mám to tady jen kvůli vědě, takže mám dvě vědy. Teďka můžu použít plantáž, vysadit. Ta je za 15. Tak, umístěte destičku zeleně. Úplně normální. Jako bych to dělal normálně běžně. Destička zeleně. Buď si ji umístím někam. No to zase, tady zase musím plánovat. Minule jsem to umístěval tamhle. Protože ta bude moje. A další budu muset dávat kolem ní. Já to dám sem teda na tu kartu. Já to risknu. To mi zvýší kyslík, čím špádem mi to zvýší rating a dostanu jeden ten projekt, který byl pod tím, a to je těžařská expedice. Zvýšte obsah kyslíku o 1. Odhoďte dvě jednotky rostlin libovolného hráče a obdržím dvě ocely. To chci. Mám to ještě ke všemu zadarmo. Tak, to je tohle. Teďka potřebuju ten další oceán, to mi tady nic nedá. Musel bych buď ručně, na to zase nemám. Tady na to nemám už vůbec. No možná... No i kdybych na tohle měl, protože můžu titániem platit. Jakože 8, 16, 30, no na to bych měl, jenže pak už bych neměl tady zase na to. Těch 12 titání. A nemám produkci titánia, takže... Vůbec. S tím titániem mi to poslední dobou nějak nejde. No. Já si teda tady použiju letu akci. Prohlídnu si horní kartu z balíčku a buď si koupím nebo zahodím sběrače blesků. Potřebuje to 3 vědy. Zvýší mi to energii a peníze. No, nechci. No jo, tak co já tady budu dělat? Černý odběr bych si mohl dát. A nebo tady to za 12. To ale není produkce. To můžu dělat příště. Produkce nutno dělat hned. Takže to máme za 3. 5. 10. Černý odběr. Napíchnu se v okolo hodin. A to mi přidá produkci. A kolik mám ještě peněz? 5, 6, 7, 8, 9. 9 peněz, to bych měl ten mech, jenže nemám ten oceán. 3 vědy furt nemám, se to nedočkám. Taková hezká karta. Lízat si za každou akci, vlastně každou generaci, 2 karty. Já se k tomu nedopracuju. Takže co máme tady? 2, 4, 6, 7, až příště budu vysazovat les. Ale ohřát planetu můžu hned. To je takhle. No a to je asi všechno. No jo, to asi je. No. Mohl bych sice změnit to teplo na ty rostliny tou kartou, ale... To můžu udělat klidně později, na to nemusím spěchat. Bych ten les mohl někam dát, za to bych mohl něco dostat. Pravděpodobně jenom 2 rostliny nebo tamhle ocel, ale tu moc nepotřebuju, takže já můžu jít rovnou dál. Takže to máme 23 produkce, 24, takže dáme 25, jedno vrátím, nic nic. 2 rostliny, 7 energie. A 4 tepla. No. A další 4 projekty. Dobytek. Položte sem jednotku zvířat. Sníží mi to. To je akce teda.
Ale když ji vyložím, tak mi to sníží produkci rostlin, no to vůbec nechci. Zvýší mi to peníze. A pak mi to dává body. Antiradiační obleky, zvýší mi to produkci peněz. Nechci, o jedna jenom. Tektonická energie, to se mi líbí, ale energie mám dost, abych potřeboval titánium třeba. Musíte mít minimálně dva symboly, symboly věda, to mám. Tady. Zvýšte svou produkci energie o 3 a stojí to 18, tak to nechci. Moment. Zpracování uhličitanů. Sníží mi to produkci energie a zvýší produkci tepla. To, tak, to chci. Ale tohleto, protože ono mi to... 18. Ono mi to zvýší energii, která se změňuje, mění na teplo. A tím můžu ohřívat planetu. To už nemůžu nikdy dát tady za 4 generace. Ani kdybych se přetrh. A si to koupím. Takže za 6. Teď bych potřeboval ten oceán tam šoupnout. Proč ho já vlastně vůbec chci? Jasně, protože chci tady tím mechem generovat víc rostlin. Oceán stojí 18. Oh, bože. 18 oceán. A kde je tam to? Tady to. 25. Na to taky mám. A pak bych za 12 mohl. Asi to udělám takhle, to bude výhodnější. Takže 25 musím zaplatit. Mohl bych použít titánium, ale to potom musím používat na ty... Nebo nemusím, ale je to úplně jedno. Jo? I tu kartu můžu zaplatit kreditama i titániem. A i ty oceány můžu potom kreditama nebo titániem. Takže je to úplně jedno. Takže 25 to máme. 8, 16... 16, 26, takže jednu korunu, jeden kredit si vrátím. Tak, můžu to vyložit. A rovnou 12 zaplatím dalších, aby toho nebylo málo. Takže to použiju. A umístím destičku oceánu. A kam pak já ji dám? Tady abych dostal titánia, nebo abych dostal dvě rostliny. Titánia se mi hodí. To je 8 kreditů, to je hodně. Takže jo. Takže dvě titánia. Nejdřív si zvýším terraformaci, pak dostanu dvě titánia. No a dál tady mám teda co? Tohle za 18, na to vůbec. Ale tady na to mám. Zpracování uhličitanů. A jsem chtěl tohle, že na to nemůžu. Už mám teda splněnou podmínku, že mám 3 oceány, abych si zvýšil produkci těch rostlin. Ale mám teda tohle za těch 6. Zpracování uhličitanů. A to je, že mi to sníží produkci energie, ale zvýší teplo, produkci tepla o 3. 5, 6, 7. Tak, peníze už nemám. Mám jenom dvě titánia, za který nic tady neudělám. To můžu jenom asteroid, ten potřebuje 27. Takže já se můžu pustit do ohřívání planety. 8, 2 si vrátím. Takhle. Ještě můžu jednou. Minus 14. A 2, 4, 6, 8. Jo, takže já vysadím les. 6. 8. A lesík dáme... Les můžu vedle vlastních destiček. No, to je tamhle vedle toho mýho lesa. Takže to je jasný, že to dám sem, abych dostal titanium a jednu rostlinu. Takže
Titánium, rostlina. Tak. No to je asi všechno, co jsem tady dokázal v téhle generaci. Takže můžu jít na produkci, to je 27 plus 1, 28. 5, 6, 7, 8. Nic, nic. 2. 6. A 7. Tak, další generace. Další projekty. A tohle to může jít zatím na stranu. Vyvolání oblačnosti. Na plánu musí být minimálně 3 destičky oceánu máme. Snižte svůj příjem a produkci tepla libovolného hráče o 1. To by šlo na nulu. A zvyšte produkci rostlin o 2. A stojí to 11 plus 3, co si koupím jako cena projektu. Uvidím. Dá se mi to moc drahý na to, že mi to přidá, vyprodukuje 2, 4, 6 rostlin. Ani jeden les. Co to ještě udělá? No, ještě mi to sníží produkci peněz. Těžební konzorcium. Seberu nepříteli ocel a sobě jí přidám. Za 6. Já nevím, tady už ke konci ty produkce. To mi jenom bude žrát peníze. A jedna ocel je za 2. 2, 4, 6, no tak to se mi vůbec nevyplatí. Továrna na skleníkové plyny. Sníží energii o 1, zvýší produkci tepla o 4. To je super. Otázka je, jestli je to super za ty peníze. Uvidím. Sabotáž. Seberu cizí 3 titánia, nebo 4 ocele, nebo 7 kreditů a nic mi to jiného nedá. No počkat. Odhoďte, ne, přivlastněte si, to je škoda, jinak by to bylo dobrý. Vyvolání oblačnosti. Na plánu musím, jo to už jsem tady, to jsou tyhle, co se mám rozhodovat. Takže obě stojí stejně peněz. Kolik mám peněz? Moc ne. A tady mám ještě dost věcí, které chci dělat. A tohle jsou spíš produkce. To mě asi moc jako nevytrhne. Se bojím. No. Tohle bych mohl zaplatit o celý. Kdybych nějakou měl, tak by to bylo dobrý. Jenže já nemám nic. Takže já to asi nebudu chtít ani jedno. No, když ty... Ten kyslík to v životě nemůžu dohnat už. Nebo že bych si teda vzal aspoň tady tu produkci těch rostlin. To mě nevytrhne. Já si to asi vemu, no. Za ty 3 koruny. A potom za 11, no. Respektive to bych musel teďka hned vyložit, aby to mělo nějaký význam, aspoň trošku. Bude to mít význam? Já to asi skoro ani nechci. Já to nechci. Tak nic nebude. Tak co já tady můžu dělat? Můžu si zvýšit tady za 18 energii. Tenhle ten mech, na ten jsem si brousil zuby. No. Ten mi taky přidá produkci o 2, ale zase sníží mi 2 rostliny. Je to plus minus na stejno. Jako to, co jsem teďka zahodil, no, uvidím. No, takže za 8. To musím zahodit 2 rostliny. Drahocený. A zvýšit si produkci o 2. No, kdybych použil ještě tamtu kartu, tak bych měl ještě produkci ještě o 2, tak měl 6. No, ale stejně tak na 2 lesy. No. No já opravdu dohromady ty 3 vědy nedám. Mám tady 18, 15, jo, 18 mám, to bych si mohl tuhle tu energii ještě zvýšit.
že vůbec potřebuju to ještě. Já už se k tomu prostě nedohrabu. No, tak to nevím. Ale je to produkce, tak já si to teda použiju, no. 15, 18. Vyším si teda produkci energie o 3. Tak hezky to začalo, jak se mi tady začalo něco produkovat. Myslím, že ta energie. A pak se to zastavilo všechno a já už mám jenom 2 koruny, takže zase nic neudělám. Jako 18. Jo, kdybych místo tohohle třeba teďka vyložil ten oceán, tak asi bych se posunul víc, ale k čemu mi to je? Jako zvýšil by se mi reformační rating, jo, měl bych o korunu potom příští kole víc. Ale to se mi zvýší i tak, když tady to se mi bude předělávat na teplo. Budu zvyšovat teplo, tak to je to samý. No. No takže co tady mám? Já tady můžu použít akorát tady to, změnit to teplo na ty 4 rostliny. To mi nepomůže k ničemu. Můžu za 12? Nemůžu. 4, 8, 12. Můžu, ale tak já to použiju asi. Dám si se, že jsem to použil. Za 12 z titánia umístím oceán. A tentokrát ho šoupnu na 2. Na 2 rostliny. Nebo moment, mám tady něco, co se dá platit o celý. Mám tohle, ale na to v životě neušetřím ty 3 vědy. Takže já si to spíš šoupnu někam sem. Na ty 2 lístky. Asi sem. Takže zvýším kyslík, ne, jenom terraformaci. A dostanu 2 jednotky rostlin. Dál tady máme akci, že si prohlídnu nejnovější projekt. Ne, já si ho neprohlídnu. A ne, já si ho nemůžu koupit. No. Ale to mi dává úplně to samý. Spolek vynálezců. Prohlédněte si horní kartu z balíčku. Kupte si ji do ruky za 3, nebo ji odhoďte. Jmenuje se to a dává mi to vesmír. No, ten, takže já si stejně koupit nemůžu. Ale ten vesmír, no tak to byla chyba. Jenže, no jako, jo, no. To je to, abych si mohl lízat ty 2 karty, každý kolo. Takže to už bych měl jenom 2 kola do konce. Ale furt by to byly 4 karty navíc, no. A to, že si je líznu, to ještě neznamená, že je můžu vyložit, jo. Protože na to musím mít. No, teďka už k konci je to asi k ničemu, no. Takže to asi tolik úplně nevadí. No a dál můžu teda akorát tady ohřát planetu. Kousek. 2, 4, 6, 7, to nic. A tím jsem skončil, takže já musím mít produkce 29, 30, 4 rostliny. Energie jde na teplo, dostanu 9. Mám 5, 6, 7, 8, 9 a 7 tepla. Tak, generace jde dál. Tohle se zbavím. A máme tady další výběr 4 projektů. Hlavní město. Na plánu musí být minimálně 4 destičky oceánu, což jsou. Umístěte tuto destičku města. Snižte svoji produkci energie o 2 a příjem o 5. Nechci. Stojí to ještě ke všemu 26. Fúzní elektrárna. No, to jsem, to zase dává mi to vědu, kterou potřebuju. Já už mám energie, že nevím, co s ní. Ale dostal bych tu vědu. Pak bych si mohl líznout aspoň jednou ty 2 karty. Nechám si to na později.
Ptáci, položte sem jednotku zvířat, dává to body. Roboti, skopírujte. Jo, jasně, proveďte znovu změny produkce uvedené na jiné vaší kartě kategorie stavby. To bych si mohl zvýšit energii o 3, nebo teplo o 3, nebo tady máme ještě energii o 1, anebo tady to je ještě stavba energie o 2. No, takže nejlepší by bylo tohle. Tak já to asi chci. Tak roboty si vemu. A tohle to... Já nevím, no. A nebo že bych si nebral roboty, který mi dají zadev... Hele, ale oni jsou taky vesmír. Tak to jo, tak tohle nechci, tu elektrárnu. Ale chci roboty. Za 3. 5. 10. A hned je použiju, takže za 9. Tak a kopíruju tady tu kartu, tektonická energie, takže dostanu zvýšení. Raz. 2, 3. Tak zvýšení energie o 3. Ale hlavně jsem dostal ten symbol vesmíru. Takže teď, ke konci hry, což už jsem potřeboval hned na začátku, jsem se konečně dopracoval k tomu, že můžu vyložit tuto kartu, která stojí 21 a já na ní nemám. Takže na ní příští kolo vydělám a v poslední generaci tu akci použiju. Aspoň jednou. Možná. No já mám kolik? 15, 16, 17, 18 mám. To bych mohl udělat toto. Pak už bych zase neměl tohle. Ale jo, na to se mi vygenerují peníze. A nebo ještě se podíváme tady na ty věci. 12 kreditů na oceán. Pomohl bych si tím? Nepomohl. To bych dostal akorát 2 rostliny maximálně. A terraformaci o 1 vejš. Normálně bych to potřeboval každý kolo dělat, ale už jsou přede mnou jenom 2 kola. Tady bych si mohl prohlídnout tu kartu, to jo. Tam by mohla být nějaká záchrana. Loděnice na vestě. Zvyšte produkci titanu 1. To jsem chtěl na začátku. Teďka už to nemá význam. To je škoda. Normálně bych to chtěl. No a tady máme dál samý voloviny. To už mě nezajímá. Tady se mohu hodit tu kartu, ale to nechci. Když jsem dělal roboty, protože to byl vesmír. Teď je otázka, jestli za 12 chci položit ten oceán, anebo za 12 chci radši udělat tohle, což mi přidá kyslík a 2 ocele. Kyslík a 2 ocele. A nebo oceán. To je otázka. Kyslík a 2 ocele nebo oceán. Ono je to prakticky jedno, protože to stejně nemůžu v životě dotáhnout do úspěšného konce. Takže já si asi... Mám tady něco na ocel ještě, že by mi to trošku... Jo, mám. Takže já použiju tohle. Za 12. Těžařská expedice. Zvýší kyslík. A dá mi to 2 ocele. A peníze už nemám, respektive mám jich 6, jenom 3 karty, jsem to docela vyčistil. Takže tady nad tím nemusím přemýšlet, tady nad tím můžu přemýšlet, ale potom, teďka ne. A co pak mám tady? Tady zase ohřeju trošku planetu. 5, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16, takže o 2. Minus 8. 2, 4, 6, 8. Tady mám rovnou ještě jeden les.
A ten les půjde někam k mojemu lesu. To znamená, sem dostanu za to dvě rostliny. Zvýším kyslík. A to je všechno. Produkce 33 plus 1, takže 34. Nic, nic. Čtyři rostliny. Tamhle všechna energie. Bude teplo a je to 12. 12 nový energie a 7 nového tepla. Tak předposlední generace. To máme 3, ještě jeden. Tak. Podzemní detonace. Za 10 kreditů zvyšte produkci tepla o 2. To už asi nechci. Jinak by to znělo dobře. No, znělo dobře, jako za 10 kreditů. Nevím, nevím. Ale znovu za dobrý. Mediální archivy. Obdržíte jeden kredit za každou dosud zahranou červenou kartu. Kýmkoliv. No, tak to je zase výhodný spíš, když se hraje ve víc hráčích. Čím víc hráčů, tím výhodnější. Protože víc hráčů použije červené karty. Povrchový důl. Sníží to produkci energie o 2. Zvýší mi to produkci energie, teda oceli o 2, titánia o 1 a ještě mi to zvýší kyslík o 2. To je super. Bohužel pozdě. A poslední, černý polární prach. Sníží mi to produkci peněz o 2. Já můžu jít do minusu, takže jo, to by šlo. Zvýší mi to produkci tepla o 3 a ještě umístím oceán. To je taky dobrý. Na to ale v životě už nebudu mít. No. Takže mám si tu. Já si koupím tyhle dva. To je za 6. I když vím, že už je nepoužiju všechny. Nebo respektive vím, že mi dojdou peníze. No a ještě než začnu tady něco vyvádět, tak se podívám tady na to. Tohle zatím nechci. Ten oceán. Podívat se na kartu chci, dokud mám za co ji koupit. Symbiotická houba. Položte jednu jednotku mikrobů na jinou kartu, takže to nechci. No a teďka teda, co tady? Tady vyložím tuhle tu kartu, na kterou si brousím zuby od začátku hry. Za 21. Můžu použít ocel. Takže to máme 4 ocele. To máme 14. 24, takže si vrátím 3. A konečně vykládám tohleto. A hned použiju akci na té kartě a vezmu si dvě karty, dva projekty do ruky zadarmo. Elektrárna na biomasu. Obsah kyslíku musí být minimálně 6%. To nemám. Pak se mi zvýší energie, produkce energie o 2 nepotřebuju. Zřícení demiosů, to je pěkný. Zvýším teplotu o 3. To bych byl, raz, dva, tři, minus 2 bych měl. A odhodím 8 jednotek rostlin cizímu hráči. A dostanu 4 ocele. To je super, stojí to strašně moc. Jde to platit titániem, který neprodukuju celou hru. Bohužel. Takže co teď? Kolik mám? 14, 16, 17 kreditů a to je všechno. Nemám ani ocele, ani titány, ani nic. 17 kreditů, to mi vystačí akorát na tohle. Furt je to levnější. Není to levnější, tady mám oceán za 12. Takže to asi dělat nebudu. No ale co jiného? Na co jiného bych tady šetřil? Možná do dalšího kola, že bych mohl něco tady ještě vyvíst, no. Ale moc toho nevyvedu. Takže já se podívám. Já asi použiju tuhle tu kartu.
Využití přírodního tepla. To mi přidá 4 jednotky rostlin, takže budu moct vysadit les. Stojí to 1. Takže snížím nebo zaplatím 5 tepla a dostanu 4 rostliny. To je celý. A teďka já zaplatím 2, 4, 6, 8. 8 to stačí, bych chtěl platit víc, jsem se nějak rozpočítal. No a šoupnu sem les, který mi zvýší kyslík, takže terraformaci a pod tím byly 2 rostliny. Potom tady začnu ohřívat 5, 8, takže teplo tady nahoru, čili i terraformace. A 2, 4, 6, 7, jeden mi chybí. Tak ještě mám peníze, to je těch 16. Takže teoreticky bych mohl tohle to vyřešit, to by mi tam dalo oceán. A zvýšilo produkci tepla na jedno kolo. Plus 3 tepla bych měl. To asi nechci. To já radši teda zaplatím těch 12 tady. Zase, že bych kalkuloval dopředu, že bych si potom mohl třeba tohle a tohle, jestli bych na to měl, to už bych na to asi neměl. To je stejně moc drahý. A tady ty 2 karty, no tak nic. Tak já si tady postavím ten oceán. Kolikže to stojí? 12. Označím, že jsem to použil. Takže za 12. A to mi povolí dát oceán kam chci. A já ho dám. Zase mám tady něco na tu ocel. Mám tohle. Takže to by se dokonce možná i vyplatilo. Než... No, příště tady budu mít 4 nové rostliny, takže to bych měl šanci na nový les. A nový les mi dá maximálně 2 rostliny, to už je mi na nic, a kyslík. Takže já tohle použiju, ten oceán šoupnu sem, kde mi dostanu 2 ocele. Snad se mi to vyplatí. No a tím jsem 2, 4, 6, 7 skončil. Takže produkce je 36, 7. 35, 6, 7. Nic, nic, to je smutný. 4. Raz, 2, 3. 4. Tohle bude teplo. To máme 12. A 7 normálního tepla. A poslední generace. No. Tohle se asi zbavím. Skleníky. Obdržím jednu jednotku rostlin za každé město na herním plánu. Nechci. Letovisko na Mirandě. Zvyšte svůj příjem o 1 za každý svůj symbol země. Kolik jich mám? 1. 2. O 2. Super. A stojí to 12 plus 3. 10. 10. Co to tady? Už tady čtu místo názvu cenu té karty. Olympská konference. Zahrajete-li kartu se symbolem věda? To nezahraju, protože to horko těžko jsem tady dal dohromady 3. Hele, já už mám 4 celkem. Takže rozhodně žádnou další už nikdy nezahraju. Tak včetně této. Položte sem jednu jednotku zdroje věda, nebo odsud odhoďte jednu jednotku zdroje věda a doberte si do ruky jednu kartu. To by musela být ale hodně častá karta ta věda, a to není.
generátory magnetického pole. Sníží mi to produkci energie o 4. Se zbláznili. Přidá mi to produkci rostlin o 2 a zvýší terraformaci o 3. To je strašně drahý. Za prvý strašně drahý, že to stojí 20, a za druhý, že mi to sebere produkce 4 energie, no, šílení. No a teďka já musím vyhrát, jo, takže to, jako, jak bych tohle měl vyhrát jako v tomhle tom kole. Že tady nemám nic pořádného. Já mám 35, 6, 7, 8, 9, 10, 41 kreditů. 41, takže tyhle ty dva dohromady prostě nedám. I když tady můžu zaplatit ocel, to jsou 4, no. Takže co já můžu? Tady to se mi líbí zvýšit o 3 teplotu. Takže to stojí 31. No, jak já si udělám tohle, už je mi na nic. Zvýší, když udělám tohle z toho, já můžu udělat všechno, ale jenom jedno. Když udělám velký asteroid, zvýším teplotu, dostanu titánia. Hele, ale dostanu hodně titánia, to bych možná potom mohl udělat ještě toto. To na to nevyjde. Ale jo, já to nebudu počítat, protože stejně už nemůžu vyhrát. Takže já to zkusím takhle. 27 zaplatím. Moment. Nic nebude. Použiju akci a vemu si ještě dva projekty, které mě zachrání život. Fuj, co to je. Bakterie produkující plyn. Položte sem jednu jednotku mikrobů, nebo odhoďte dvě jednotky mikrobů a zvyšte teplotu 1. No. Minimálně 4%. To už bych mohl, jenže to už je stejně pozdě. To je škoda. To je zajímavá věc. Bych mohl ohřívat. Průmyslové centrum. Za 7 kreditů zvyšte produkci oceli o 1. Docela drahý se mi zdá. Takže, jo, počkej, já to zahazuju. Ale já to můžu rovnou prodat, takže já to prodám takhle. Takže dostanu aspoň 2 kredity. A ještě tady máme toto, jestli prohlídnu kartu a budu si moc koupit. Tak, zahrajete-li jakoukoliv kartu, máte slevu 2 kredity. To je pěkně drahý. A když... A tady to už nic. Tohle možná, ale to spíš ne. Ten oceán. Ale tady to, co jsem nepoužíval, tak to ani nepoužiju, protože tady nemám žádný vesmír. Takže teďka jdu konečně na tohleto, na ten velký asteroid, který pošlu na Mars. Za 27. Titanium nemám, bohužel. 25. 6, 7. A co to všechno udělá? Zvýší teplotu o 2. Tak. Ukradne soupeři 4 rostliny. To mě nezajímá, ale dostanu 4 titánia. Tak. No a teď. Já mám tyhle ty 3 věci. 15, 2, 4, 5. Na to mám, na tohle mám, mohl bych umístit oceán. To je docela dobrý. Vlastně je mi to úplně jedno, protože ten efekt to pro mě má, že za 15 dostanu oceán. Tohle to už nemá význam. Tady můžu za 12 udělat oceán. Takže to nechci. Tady ta šílenost zvýší teplotu o 3, to se mi hrozně líbí. Jenže na to nemám, že jo. To mám 10, tady mám 8, 16, 26, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Počkat. 6, 8, 16, 26. Já na to mám. Já na to mám. Aha. Tohle to by mi zvýšilo kyslík o 2. Takže tohle mi dá oceán, tohle zvýší kyslík o 2, tohle zvýší teplotu o 3. Takže to je lepší a nejdražší a největší. A to chci udělat. Zřícení Demiosu. 31. Takže 8, 16, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Tak.
teplota o 3 nahoru. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Dostal jsem bonusový oceán. Ten půjde třeba sem. Dostanu dvě jednotky rostlin. A dostanu čtyři ocele. Jedna, dva, tři, čtyři. No. Bohužel mi to nebude stačit na ten povrchový důl, protože tady mám 2, 4, 6 ocelí krát 2, to je 12, plus 1, 13. Takže i kdyby tohle šlo platit ocelí, tak na to nemám. Takže tohle to už udělat nemůžu. 12 titánia ani peněz nemám, takže oceán taky nemůžu položit. Tohle mě nezajímá. Tak. Standardní projekty stojí peníze, takže já mám korunu, to je mi na nic. Takže já můžu ještě tady ohřívat planetu. To máme za 16 dvakrát. To je 15, 16. Aha, já jsem dokázal aspoň ohřát planetu na plus 8, na maximum. Tak aspoň jedna věc se mi povedla. Potom ještě můžu položit tady les, 2, 4, 6, 7, 8. A to je les. Ten šoupnu sem. Dostanu kyslík. A dvě rostliny. No a to je, myslím, že je všechno. Víc už toho dělat nemůžu. No, to je škoda, že tato karta, respektive tato karta mi přišla brzo. To bylo super. Jenže nemohl jsem se dostat na tu podmínku těch tří vesmírů, který jsem tady potom dozbíral konečně, abych ji mohl vyložit. Kdybych to měl hned na začátku, tak to je každou generaci dvě karty zadarmo do ruky. To bych viděl potom nadějně. Ale takhle, když mi to přišlo až na konci, tak se to zase celý zkomplikovalo. No. Takže kyslík jsem nedokázal a oceány taky ne. No. No je to škoda. Ale tak snad se mi to povede příště. No. Takže ahoj.